Dobrý den, sledujete regionální televizi CZ a náš rozhovor s. Naše dnešní pozvání přijal tiskový mluvčí Českého svazu ledního hokeje Zdeněk Zikmund. Dobrý den. Dobrý den. Pane mluvčí, bizarní zmatky v extralize juniorů, tak popisují vyloučené kluby nedávné rozhodnutí Českého svazu ledního hokeje, kvůli kterému od příští sezony opouští některé kluby právě extraligu juniorů. Jsou to ty kluby, které nemají status Akademie českého hokeje s výjimkou Olomouce. Kluby tedy opouští Přerov, Havířov, ale také Vsetín, který vlastně bojoval o postup do semifinále extraligy. Proč? Tak dlouhodobým problémem našeho hokeje byl počet účastníků nejvyšších soutěží v mládežnických kategoriích, ať už jde o extraligu juniorů nebo o extraligu dorostu. Proto byl vytvořen velký tlak na to, aby tam došlo k redukci. Naposledy to projednávala letos v lednu hokejové fórum, což byla velká sešlost majitelů a nebo vedoucích činovníků klubu extraligy první a druhé ligy. Tam ještě k žádným závěrům nedošlo, nicméně ty kluby se dohodly asi na 5-6 oblastech a uložili Českému svazu ledního hokeje nebo Českému hokeji, jak se teď přesně jmenujeme, aby vypracoval pro tyto oblasti návrhy řešení. Na to jsme reagovali tím, že jsme všechny kluby první nejvyšší soutěže extraligy první a druhé ligy oslovili, dali jsme jim nějaký časový horizont, aby nám zaslali svoje návrhy. No a drtivá většina těch návrhů, které jsme dostali k mládežnickým soutěžím, tak směřovala k tomu zredukovat počet účastníků. To zadání bylo jasné, byly tam ještě dva požadavky, jednak aby ta redukce byla razantní, aby nešlo o nějaké kosmetické úpravy, dva týmy, a aby byla co nejrychlejší. Bylo potom na výkonném výboru českého hokeje, aby zvolil cestu, jakým to zúžení proběhne. V zásadě tam bylo několik variant, já bych je shrnul ve třech. První, ta vůbec nejtvrdší vůči všem zúčastněným klubům, by spočívala v tom, že by se utvořila samostatná juniorská soutěž buď extraligy nebo pouze akademii. Ta by byla uzavřená a fungovala by úplně separátně od dalšího mládežnického hokeje, bez sestupu, bez postupu. Všechny další celky s výjimkou té 14 nebo 17 by si hrály svoji soutěž a neměli by šanci dostat se mezi ty nejlepší. Na druhé straně byly návrhy, které upřednostňovali to sportovní řešení, ale tam to narazilo na problém termínový, protože, jak už jsem řekl, byl tam požadavek, aby ta změna byla rychlá, a dejme tomu, že bychom zužovali tu soutěž o jednoho účastníka ročně, trvalo by to 6 let, kdyby to bylo o dva účastníky, trvalo by to 3 roky, kdyby to bylo o 3 účastníky, tak bychom to zvládli ve 2 letech, ale zase by to šlo proti našemu záměru, protože my chceme, aby ty nejlepší hráči v této kategorii už nehráli mezi juniory, ale mezi dospělými. A tam je ty kluby budou uvolňovat pouze v tom případě, když nebudou mít starosti se záchranou ve své soutěži. Takže nakonec bylo zvoleno kompromisní stanovisko z tohohle pohledu, to znamená, soutěž se zúčastní na nějakých 18 účastníků. Jako klíč bylo zvoleno to, že tam bude Akademie českého hokeje, kterých je v současné době 17. To jsou kluby, které získaly v minulosti tento status, ten je podložen nějakými podmínkami, které je splnit, a byla tam doplněna jako extraligový klub Olomouc. Ono to v zásadě odpovídá i dvěma nebo třema dalším kritériím. V podstatě před touto sezónou bylo do nejvyšší juniorské soutěže zařazeno administrativně 6 klubů, včetně Vsetína, protože původně měla juniorská extraliga 18 celků. V loni došlo k rozhodnutí, že se změní trochu věkové kategorie. Došlo vlastně ke sloučení dvou soutěží, juniorské extraligy a extraligy staršího dorostu. Tím pádem ten počet vzrostl na 24 a bylo tam zařazeno administrativně, opakují, 6 celků. Teď bylo těch 6 celků uzavřeno. A těmi dalšími dvěmi kritérii, ke kterými jsme přihlíželi, je dlouhodobá úspěšnost ve výchově mládeže. Když to vemu například Setína, ten měl letos famózní sezónu v juniorce, všechna čest před výkony, které předváděl, všechna čest před tím, co dosáhl. Nicméně, když se počítáme zpětně, tak Setín hrál nejvyšší juniorskou soutěž, pokud měla 18 členů a byla otevřená pouze výjimečně, vlastně jednu jedinou sezónu. Není to tak dlouho, kdy byl klub v takových problémech, bohužel finančních, že vystupoval třeba ve druhé lize a neměl ani vlastní juniorské mužstvo. Takže tam hrála roli i tahle dlouhodobá sportovní úspěšnost
A tím třetím takovým kritériem je zázemí, které je v těchto klubech vybudováno, protože ta sedmnáctka, a to víme prokazatelně, ta sedmnáctka klubů, která splňuje status Akademie českého hokeje, tak ta má to zázemí na vyšší úrovni, zkrátka protože musí splnit určitá kritéria, které se týkají nejenom zimního stadionu, ale i zázemí pro suchou přípravu tělocvičen, prostorů pro regeneraci, možnost těch pro vzdělávání hráčů spolu práce se školami, možnosti stravování, aby se stravovali ty hráči v souladu s nejmodernějšími trendy. Jsou tam přísná kritéria na počty a kvalifikaci trenérů a to všechno tyhle ty kluby se statusem akademie splňují. Proč k těm změnám došlo v průběhu sezóny? Tím vlastně celá ta sezóna byla totálně dehonestována. Byla, ale takhle já to řeknu, jakýkoliv administrativní zásah do soutěže je nešťastný. Vždycky se to někoho dotkne. Kdybychom zvolili jiný klíč, kdybychom vycházeli třeba z výsledků letošní sezóny, určitě by oprávněně protestovali ty kluby, kterých by se to doklo, které by operovali tím, že oni do té soutěže, že si účast této soutěže vyborovali sportovní cestou, nikoli administrativně a teď byli administrativně vyřazeni. Takže ať zvolíme jakékoliv řešení, tak z pohledu části klubu je vždycky špatné, protože se jich dotkne. Ten krok se udělal především z časových důvodů v průběhu sezóny, ale stejně tomu bylo i v loňské sezóně. Třeba Vsetín a ostatní kluby se odvolávají, že jsme vlastně změnili pravidla v průběhu rozehrané soutěže, ale to samé jsme udělali v loňském roce. Tam bylo stejné rozhodnutí přijato také v březnu. Kluby pochopitelně neprotestovali, protože v loni na něm, když to řeknu, hodně zjednodušeně, oni na něm vydělali, letos na něm prodělali. My jsme ten krok museli udělat co nejrychleji, jak už jsem řekl, to bylo zadání. Jednak s přihlédnutím k tomu, že na přelomu letošního a příštího roku budeme mít u nás na Moravě ve Slezsku v Třinci a ve Vítkovicích juniorské mistrovství světa. A vlastně řada těch kroků, které jsme podnikali v posledních letech, směřuje k tomuto šampionátu, takže tam nějaký odklad časový nebyl možný. A jak už jsem řekl, druhým takovým motivem bylo hokejové fórum řešilo 6 témat, na kterých se shodlo, bylo přijato 6 řešení, která se realizují a všechno se realizují od příští sezóny. A zapadá do toho i ta redukce juniorské extraligy. Například bylo dohodnuto, že ve všech soutěžích organizovaných a řízených svazem bude přijata zásada přímého postupu a sestupu a my jsme ji zkrátka zavedli i v juniorské extralize. I když tam v příští sezóně až od příští sezóny. Je to podle vás dostatečně motivační právě i v kontextu toho blížícího se mistrovství světa juniorů, které bude v roce 2020? My věříme, že to nemá na tu motivaci, ať už hráčů nebo klubů, kterých se to bohužel dotklo nějaký zásadní vliv. Absolvovali jsme jednání vedení českého hokeje, prezident Tomáš Král, generální sekretář Martin Urbán a další zástupci se setkali s vedením těch tří klubů, které protestují, které s tím nesouhlasí. Byli tam i zástupci jejich měst. My jsme se jim tam snažili vysvětlit naše stanoviska. Oni jim vysvětlili vlastní stanoviska a jeden z výsledků této schůzky, ta nezměnila ten zásadní přístup svazu, že dojde ke zúžení na 18 mužstev a že se to týká těchto 6 celků. Tam se nic nezměnilo, ale byl tam přijat ten druhý vstřícný krok, to znamená, že vzniká druhá nejvyšší soutěž, která zatím nebyla. Ten systém soutěží byl dvojstupňový, teď bude trojstupňový. Ta druhá nejvyšší soutěž bude 14členná, bude tam zařazena ta 6 klubů, které se dotklo to zúžení extraligy plus nejlepší celky z regionálních lid a ty už v nejbližší sezóně budou hrát o přímý postup do nejvyšší juniorské soutěže. Takže motivace tam určitě je, protože nepochybuji o tom, pokud by Vsetín nebo třeba Havířov, který hrál velkou část sezóny také výborně, tak pokud udrží ten standard, pokud budou podávat takové výkony jako podávali teďka, tak si myslím, že to budou právě tyhle ty dvě mužstva, které si to rozdají o tom, kdo z nich se do nejvyšší juniorské soutěže už příštím roce vrátí. Komu tady tento krok pomůže? Pomůže českému hokeji? Někteří zástupci poškozených klubů si myslí, že to naopak bude diskvalifikovat některé kluby v postupu do extraligy.
jednoznačně českému hokeji pomůže to zúžení. V tom hokejovém prostředí pochopitelně jsme spolek, jsme demokratický spolek, existují tam různé názory na spoustu věcí, se různé kluby, ale i různé součásti toho hokejového hnutí, protože máme vrcholový hokej, kluby extraligy a první ligy, máme výkonnostní hokej, druholigové kluby, máme takový ten ryze amatérský hokej, soutěže v regionech, takže ty pochopitelně na různé problémy se dívají různě, ale jestli se na něčem všechna tahle patra hokejová shodují, tak to je, že nejvyšší mládežnické soutěže je třeba zúžit, že my jsme neměli velké úspěchy v posledních letech v mládežnických kategoriích a jako jeden z hlavních důvodů je pojmenováno to, že nám chybí konkurence v těchto soutěžích. Tam hrálo 24 mužstev. Je otázka, jestli máme tolik hokejistů tak kvalitních, aby ve 24 mužstech mohli nastupovat v nejvyšší soutěži. A to znamená, že to naopak, bavili jsme se o té motivaci, působilo to demotivačně na ty lepší z nich. Utkávali se slabšími soupeři, neměli s nimi nebyl na ně tlak, chyběla tam konkurenceschopnost. Takže vrátím se k tomu, co jsem říkal na začátku, jestli na něčem v hokejovém prostředí existuje téměř 100% shoda, tak to je, že potřebujeme užší juniorské soutěže, aby tam byl vyšší tlak na hráče, na kluby, na trenéry a aby tam zrostla konkurenceschopnost. Právě ty trenéři se shodují, že ani tak není moc těch klubů v té soutěži, ale že opravdu není z čeho vybírat do těch klubů. Protože ty děti mají v současné době spoustu jiných alternativ a ten hokej už není pro ně tou prioritou. Takže není naopak jakýkoliv administrativní zásah zvenčí spíše pro ně demotivační v tom smyslu, proč bychom šli hrát hokej, když oni nás můžou administrativně vyloučit, když my tady hrajeme o postup do semifinále a nakonec stejně skončíme o patro níž. Jasně. Já vás musím trošku poopravit v tom, tady došlo k velmi dramatickému propadu v členské základně po roce 89. Skončila ta podpora těch patronátních podniků a nám se v několika málo letech, v 90. letech, se počet mládežníků, kteří hrají hokej, propadl na 1/3. Uvedu příklad tady z Prahy. Před rokem 89 tady mládežnický hokej provozovalo 12 klubů, v současné době jich je polovina, 6. Takže ten propad je tam neodiskutovatelný. Ta křivka byla velmi, velmi strmá, nicméně před několika lety se nám ji na základě masivních investic, já o nich pak trochu budu mluvit, podařilo zastavit. A teď naopak je ta členská základna na vzestupu. Já to řeknu na dvou příkladech. V roce 2009, dejme tomu před 10 lety, tady hra obsazovalo žákovské soutěže něco přes 100 klubů v celé České republice. V loňském roce už jich bylo 152, což znamená, že za 10 let nám se počet klubů, kteří hrají žákovské soutěže, které mají žákovská mužstva, vzrostlo o polovinu. Stejně tak to bylo vidět na juniorských soutěžích. Tam jich před pár lety bylo 75 mužstev v juniorských soutěžích, v loni jich bylo 105, což je zhruba taky nárůst o polovinu. Svaz se tomu snažil pomoct, tomuhle trendu, masivními investicemi. Já bych zmínil jenom 3 projekty. První, kterému říkáme hokejová výstroj nejmenším, začali jsme prostě do všech klubů posílat zdarma hokejovou výstroj. Aby ty nejmenší děti, začali jsme v přípravkách, teď už jsme postoupili do kategorií žákovských, aby pro rodiče nebyla finanční zátěž pořizovat hokejovou výstroj. S tím projektem jsme začali někdy v roce 2011, 2012 a už jsme rozeslali do klubů hokejky, brusle, chrániče za víc než 80 milionů korun. To už není pár hokejek, skutečně ty kluby si myslím, že v tom základním by měly být saturovány a můžou tomu potom i přizpůsobit třeba výši členských příspěvků, protože to základní vybavení pro nejmenší hokejisty dostávají od svazu zdarma. Nebo jiný příklad, profesionální trenéři mládeže. Problém, a ten stále ještě existuje, je, že občas těch mládežnických kategorií působí spíš tatínkové,
nikým za to, někde by bez toho, jako trenéři, někde by bez toho ty kluby nepřežili, ale pochopitelně jinak to vypadá, když tam mají profesionálního trenéra mládeže, který je placený na plný úvazek a který se stará o všechna ta mládežnická družstva, o nábory a tak dále. My jsme s tím projektem začali relativně nedávno, před 4 lety, a už máme alespoň jednoho profesionálního trenéra mládeže, kterého platí SLAS, to znamená, že ho nemusí platit ten klub, ve 130 ze 152 klubů, které ten mládežnický hokej dělají. Takže díky tomu se podařilo ten trend, který byl skutečně velmi strmý, toho propadu členské základny, nejdřív zneutralizovat a v několika posledních letech ten počet mladých hokejistů roste. I když my se bavíme o nejvyšší juniorské soutěži, tak pochopitelně chvilku pár let bude trvat, než ty děti, které teď se dostaly k hokeji na základě těch nových náborových aktivit, tak než dorostou do toho juniorského věku. Je ale nepopiratelný fakt, že tam, kde se hraje ta vyšší soutěž, tak tam ta motivace těch dětí hrát ten hokej je mnohem vyšší. Určitě, určitě. Ale já jsem říkal, druhá stránka té změny, o které jsme se bavili a která se té šestice klubu dotkla negativně, to je nesporné, tak je to, že oni mají na rozdíl od minulosti možnost se do toho nejvyššího stupinku dostat sportovní cestou. Pokud uspějí v té druhé nejvyšší soutěži, tak se tam dostanou. Jinak tohle je, myslím, zvláštnost českého hokeje a na druhé straně je to princip, díky kterému hokej funguje. Když se jmete takové země jako Švýcarsko, Rakousko a to, tam se hraje lední hokej v daleko méně střediscích. U nás to bylo vždycky postaveno na těch klubech i třeba v malých městech. Obcích už ne, to spíš fotbalisti, ale v malých městech. My jsme si dělali před několika lety takový průzkum mezi reprezentanty a zjistili jsme, a byl to velmi reprezentativní vzorek, 200-300 hráčů, a zjistili jsme, že 3/4 z nich začínali jinde než v extraligovém nebo prvoligovém klubu. Začínali opravdu v malém klubu, ale pak je druhá věc je, že přijde čas, u někoho je to v dorostu, u někoho je to třeba v juniorech, kdy je potřeba postoupit. Už nemůžou pokračovat ve svém mateřském klubu, protože tam už ty podmínky nejsou takové, takže si je pak kupují třeba extraligové. Takže potom ta kvalita se skutečně v těch velkých klubech koncentruje. Ono to právě ta města kritizují, protože do toho sypou nemalé finanční prostředky, například konkrétně ten Vsetín, který dává celkem 12 milionů na mládežnický nebo vůbec na sport, tak z toho 5 milionů jde právě do mládežnického hokeje, což je tedy, rekonstruuje se tam zimní stadion za nemalých prostředků a tím pádem je to pro ně poměrně rána. Takhle, v různých městech je to různé. Já si myslím, že ta částka není zas až tak ve srovnání s dalšími městy, především s těmi se statusem akademie, až tak úplně závratná, ale v podmínkách Vsetína je to určitě úctyhodná suma. Já se jenom divím, ten status akademie se udělil od roku 2011. Na začátku ho získalo 6 klubů. Je to celá ten status je postavený na tom, že klub musí investovat nějaké prostředky. Ze svého rozpočtu nebo s podporou města, musí vybudovat to zázemí, díky tomu získává ten status a na základě toho statusu dostává zase podporu, vyšší podporu od českého hokeje. My každému z těchto klubů platíme profesionální trenéry, každý z těchto klubů od nás dostává materiální vybavení. Za tu dobu, co ty akademie, to číslo vám úplně přesně neřeknu, ale za tu dobu, co ty akademie existují, tak jsme do nich investovali 80-100 milionů korun. Nevím, proč Vsetín od toho, nebo jiná města, bavíme se o Havířově, proč se od toho roku 2011 nepokusili status akademie získat. Prostě nepožádali. Požádali až teď, kdy se jich to dotklo, ale jestli je pravda to, co tvrdí, že v zásadě všechny ty předpoklady plní, že to tam mají vybudované, pak mi osobně není jasné, proč o ten status nepožádali, protože to nebylo spojeno s žádným poplatkem a tak dále. Kdokoliv, kdo se domnívá, že ty podmínky plní, mohl od roku 2001 kdykoliv zažádat o udělení statusu akademie. To znamená, všechna ta vyloučená města, respektive vyloučené kluby, pakliže splní podmínky, požádají si o ten status, tak jej získají. Pokud já vím, oni si požádali, alespoň ty tři, které se cítí nejvíce dotčeny, ovšem učinili to tak až po tom, co bylo přijato to rozhodnutí, takže zpětně pochybuji, že by bylo revokováno. Nicméně, pokud ten status získají, tak to pro ně bude jenom přínos, protože těm dětem a ten status, to je vlastně takový certifikát,
certifikát pro rodiče. Ano, dejte svého potomka k nám. Splňujeme tady nějaké poměrně přísné nároky, co se týče zázemí, co se týče kvalifikace trenérů, co se týče stravování. Dítě může tady studovat střední školu, protože máme napojení na nějakou střední školu v místě. Budou dostávat větší prostředky od svazu, ale na revokaci toho rozhodnutí tak už to vliv mít nebude. A navíc, když jsem říkal, že jsme vyšli vstříc těmto klubům, že jsme od příští sezóny, vlastně ta soutěž bude postupová, sestupová, že může ten vítěz druhé nejvyšší soutěže postoupit, tak tam jsme naopak tu podmínku, že by musel mít akademii nebo extraligu, zrušili. Dámy a pánové, naším dnešním hostem byl Zdeněk Zikmund, tiskový mluvčí Českého svazu ledního hokeje. Děkuji, že jste přišel. Naschledanou.